V areálu hotelu Galata v Kosmonosích vznikl zcela ojedinělý vinařský projekt. V prostorách zdejšího sklepa vznikla galerie vín. Ta nese název Po skleničce. Nacházíme se v hotelu Galata, nacházíme se v podzemní části, která už je zde více než 20 roků, ale tahle ta část je zcela nová. Je to vlastně místnost, která dostala úplně nové jiné využití. Je to využití z původního skladu na dnešní galerii vín. Galerie milovníkům vína nabídne degustaci 72 druhů moravských vín, která lze díky této galerii ochutnat v jednom okamžiku na jednom místě. Kdybyste vyrazili z Mladé Boleslavy a rezervovali si jeden víkend a chtěli obět všechny vinaře, tak i se zpáteční cestou je to 850 kilometrů. Těch vinařů je tady 18 ze 4 moravských podoblastí, tedy ze Znojemské, Mikulovské, Velkopavlovické a Slovácké. Každý vinář tady má 4 vína. No, takže kdybyste zhruba hodinu strávili u každého z nich ve sklepě a předpisou rychlostí byste přejížděli, tak na tu jízdu potřebujete okolo 18 hodin. Pod titulem této galerie je A Morava je blíž. Pro zajímavost nabízíme zde 72 otevřených lahví. Z těch 72 otevřených lahví je to 18 vinařů ze všech podoblastí. Reprezentuje to vlastně to nejlepší, co ty vinaři mohou nabídnout. A je to jak průřez odrůdami v tom procentuálním zastoupení, tak jak se v těch podoblastech pěstují, tak i vlastně všemi typy úprav toho vína, příprav, výroby a všech chutí. Najdou si tady svá vína příznivci suchých vín až po příznivce polosladkých vín. Myslím, že ta nabídka je velice široká. Princip galerie je velice jednoduchý. Host do ní vstoupí, prohlíží a vybírá vína a degustuje dle své libosti. Ten člověk přijde a má možnost nakoupit si jeden ze 3 balíčků degustačních. Ten nejkratší na 45 minut se jmenuje Vínečko bílé. Na 90 minut je to nepijano, nepi vodu a potom celý večer je lepší vínečko nežli voda. A v podstatě ten host může přijít sem přímo do galerie, překoštovat si jakékoliv víno v jakémkoliv množství, v případě, že se bude chtít zahřát, protože přeci jenom jsme ve sklepě, tak mu buď půjčíme kožíšek, anebo si může jít sednout do vinárny. A pokud nebude mít ten nejdelší program, tak se může po zahřátí, kde se může občerstvit, vrátit, anebo si objednat po skleničce. Nabízí se otázka, co se stane s 72 v jeden okamžik otevřenými lahvemi vína, pokud se nedopíjí. Všechna tato vína jsou vlastně rozlévána a uchovávána pomocí systému Vinojet, který vlastně udržuje ve správné kondici. To znamená, my můžeme bez problémů kterékoliv víno načnout, kterékoliv víno rozlít po skleničce a kterékoliv z těchto vín můžeme uzavřít a ten systém Vinojet garantuje vlastně od prvního otevření 21 dnů bez ztráty vlastností toho vína. K vínu se samozřejmě bude servírovat i občerstvení. Budeme tady nabízet sýry z rodinné farmy Tompely v Huntýrově v Českém ráji od pana Pelikána a potom naši specialitu, což je sušená vepřová pečeně, kterou si děláme sami v hotelu a naše domácí bezlepkovou husí paštiku a škvarkovou pomazánku. A když budete vidět, že přijdete 2 dny dopředu, tak vám samozřejmě rádi upečeme krásnou husičku, kuchař vám ji naporcuje přímo ve vinárně. Prostory vinárny a galerie vín si lze rezervovat také pro privátní nebo firemní akce.